Merhaba arkadaşlar, zdravím vás u mého prvního rozhovoru. Bude to rozhovor s Lucií Falcovou. Já už jsem dlouho přemýšlela, že bych nějaký rozhovor natočila, protože mý studenti a lidi, kteří jsou kolem mě, mý známí a přátelé, mě vždy velice jako inspirují a jejich příběhy jsou neuvěřitelné. A pro mě je Turecko zemí, která spojuje. A myslím si, že tenhle ten způsob určitých takových rozhovorů s těmito lidmi by mohl spojit i vás a Turecko a turečtinu a mohl by být pro vás určitou inspirací třeba s turečtinou začít nebo se nebát a do Turecka třeba vyrazit i na vlastní pěst. Protože hodně lidí většinou přemýšlí, ale neví, jestli se do toho pustit nebo nepustit a jaké to bude. Tak myslím si, že tohle by mohlo být takové jako autentické. A vlastně i ten rozhovor s tou Lucí je takový velice přátelský a autentický z obou našich stran. A jsem velice ráda, že jsme ho natočili. My jsme teda přemýšleli, že bude trvat tak 15-20 minut, ale trval skoro 2 hodiny. Takže pokud jako musíte si na to udělat čas, nebo si nás trošku takhle jako dáte si nás po 20 minutách na nějaké jako sekce, nebo se nás prostě puste jenom do sluchátek, nemusíte se na nás dívat. Myslím si, že celý ten rozhovor je velice zajímavý, protože jsem si říkala, že bych ho možná rozdělila na 2, na 3 části, ale nakonec potom, když jsem to nějak jako sestříhala, tak jsem si řekla, ono je to vlastně pěkné, tak jak je to celé, sice je to delší, ale pokud půjdete někam ven na procházku, tak myslím si, že do sluchátek úplně ideální. Prosím, jenom omluvte trošku to, že nám vypadával jsem tam internet, ale snažila jsem se určitý místa jako vystřihnout, tak snad to nebude až tak vadit. Budu ráda za vaše zpětné vazby, jestli se vám takový formát třeba bude líbit, jestli byste chtěli takových rozhovorů třeba do budoucna víc a možná i budete mít na nějaké jako tipy pro mě, s kým si takový rozhovor dát. Takže budu se moc těšit a děkuju, že nám tady budete věnovat aspoň několik svých minut, možná hodin. Tak, mějte se krásně. Görüşürüz. Tak, ahoj Luci. Ahoj Míšo. Ahoj. A odkud se k nám připojuješ? Z Česka nebo z nějaké jiné krajiny? Já jsem teď v Řecku, na Peloponézu, kde žiju, 16 let už. Takže z Řecka. Je to jako zajímavé, že teď budeme propojovat trošku to Řecko a Turecko. Určitě, no. Já jsem do Řecka vlastně přišla, že jsem měla sen žít u moře, což jsem si myslela, že se mi nikdy nesplní, ale přes internet jsem našla práci a už jsem tady 16 let. Ale posledních 5 let se věnuju horám a vlastně tím mě to spojuje s tím Tureckem. Aha. A jenom mi řekni, to by mě zajímalo, jak to začalo, jako ta láska k horám, že jsi začala takhle chodit do hor? Seznámila jsem se s lidma, protože já jsem, jenom to na sebe teda prozradím, že já jsem byl takovej váleč u moře, že jsem od rána do večera byla schopná se opalovat. No a tam jsem se seznámila vlastně s lidma, kteří jsou z horolezeckého klubu tady v Kalamatě. A vlastně díky nim jsem pomalu, nebo jsem o tom začala přemýšlet, že bych mohla někdy to zkusit. Tak s kamarádkou jsme zkusili párkrát, asi 3krát. Ne žádný kopce, tak takovou tu klasiku spíš. Jasně, takový jako lehký trekking, jo? No, trekking, něco takového. A 3krát jsem teda byla, pak nevím, nějak mě to úplně nenadchlo, abych, jako líbilo se mi to, ale ne, abych to dělala každý týden, jako oni chodí každou neděli. Ano. A přestala jsem na 1 rok. Po roce nevím, co se stalo, řekla jsem si, zkusím to znova a už teda ne obyčejný trekking, ale vyloženě výšlapy na hory. A zalíbilo se mi to
a už jsem s tím nepřestala do dneška. Ano, ano. Ale jenom v Řecku. Jasně, jenom v Řecku. A když jsi jela, ještě neřekneme kam, teda jsi jela do Turecka, do hor, a když jsi teda, předtím než jsi jela do toho Turecka, do hor, jela jsi i někam jinam, jako v rámci Evropy třeba jezdila si takhle, nebo to bylo úplně poprvé, že jako nějaký výjezd se skupinou? Vůbec. Ani hlavně je to zvláštní, protože tak v Čechách sice máme hory, ale jsou to hodně nízké hory, ale nikdy jsem k tomu žádný vztah neměla. Čemu se diví i moje rodiče, že kde jsem to vzala, prostě tu lásku k tomu, ale prostě se to tak stalo, asi to bylo někde uvnitř mě schovaný a potřebovala jsem to jenom najít. A byla jsi někdy předtím v Turecku? Nebo to bylo jako poprvé, kdy jsi do Turecka jela? Ne, bylo to poprvé, bylo to podruhý. Poprvé jsem byla na zájezdě v Alánii. V Alánii. Dobře, tak teď trošku prozradíme, že tvůj druhý výjezd do Turecka nebyl jenom takový, jo? Češi normálně jezdí třeba do Alánie, do Antálie, do Izmiru nebo do Istanbulu, ale ty jsi se rovnou vypravila prostě na východ Turecka, na hranici s Arménií, což jenom tak jako někdo si netroufne, že když to takhle sem tam jako někdo jako řekne, že jezdí takhle daleko do toho Turecka, tak si lidi klepou na hlavu, že jako proč? No. A je to nebezpečný a... Ano. A nic tam není a je to nebezpečný. Ano. Tak přesně to jsem slyšela i já. Ale já jsem teda musím říct pravdu, že jsem o tom přemýšlela i já, ještě než jsem vlastně odjela. Že jsem si zjišťovala spoustu informací přes internet, jestli je to opravdu nebezpečný, nebo co se tam vlastně děje, protože to je opravdu od těch hranic je to 20 kilometrů. Ano. A jako musím říct, že jsem se trošičku bála. Ale zase věděla jsem, že tam nebudu úplně sama, jakoby tady z řeku, takže jsem se pak nějak uklidnila, jako neměla jsem vyloženě strach, ale měla jsem tam vzadu trošku takovou obavu, že by se mohlo něco stát a... Jasně, tak to je normální, jasný. Já totiž tvůj příběh trošičku znám a já jsem ho vykládala manželovi. A říkám mu, představ si, skupina Řeků s jednou Češkou prostě vyrazili na Ararat. Jo, jako vyšlápnout si Ararat. On byl úplně v šoku. On říkal, oni tam nemají hory. A já říkám, mají, ale tak nevím, musím se tady Lucky zeptat, jak je to jako napadlo, že proč zrovna na Ararat, víš, že proč ne někam jinam? Jo, tak tady to byla vlastně jakoby kancelář, která organizuje výšlapy na vrcholy. Oni mají i tady po Řecku, ale 2krát do roka dělají Nepál a Ararat. Ty brďo. A já jsem teda vlastně ještě, než jsem se rozhodla vůbec kam pojedu, tak já jsem prostě měla jenom v hlavě to, že chci jet někam výš, než je Olymp. Protože Olymp jsem si vyšla a přišlo mi to nízký. A Olymp je jak vysoký, aby jsme pro představu to mohli? 2900. Jo, tak to je malý, že jo, oproti Araratu teda. Je to nejvyšší hora, ale chtěla jsem zkusit něco výš. Chtěla jsem teda původně do basecampu pod Everest. Ano. Chtěla prostě vidět na vlastní oči. Vylézt nahoru bych nechtěla, protože bych neriskovala svůj vlastní život. Asi si moc vážím svého života. Ale měla jsem prostě v hlavě to, že bych chtěla na nějaký vrchol vyšší a vyzkoušet si tu nadmořskou výšku, jestli bych to udýchala. Ano. Jak bych to zvládla celkově. Ano. A vyskytlo se toto? Jasně. Tak proč ne, že? A proč ne? To prostě vyzkoušíme. Jasně. Takže jste jako takový organizovaný zájezd, asi jste letěli do Istanbulu a v Istanbulu jste přestupovali. A kam jste letěli? Na jaké letiště jste letěli? Jeli jsme do Idiru. A odtamtud je to jak daleko? Je to 40 minut autem. To je dobrá, to není daleko. Super, takže jste tam dojeli a kdo si vás převzal do parády? Když jsem dělala Ararat z letadla a vlastně celou cestu, protože ta celá cesta z letiště až do toho města je kolem Araratu, tak jsem si říkala, když ten Ararat je tak strašně malej,
Jo. Ten je takový nízký. Já ho mám tady za sebou. On tak vypadá, že takový jako malinký, takový kopeček, jako jo, zasněžený. Toho, tak jako když jde kolem, tak já jsem si říkala, to je jak tady v Řecku, prostě hory, co tady mám vedle baráku, tak jsou kolem 1000 metrů, víc jak 1000 a přišlo mi to, jakoby, když se dívám tady. Ano. Z okna. No, ale nebylo to tak, není to tak samozřejmě. Když člověk už nahoru, jakoby už na té cestě, tak vidí tu vejšku. Takže jste přijeli pod Ararat. Přijeli jsme pod Ararat, ubytovali jsme se v hotelu. Nastal samozřejmě první problém, protože nám zapomněli poslat kufry z Istanbulu, takže jsme byli bez kufrů. Už se ale normálně stává, protože z Aten vlastně prostě nepředali ty kufry do letadla, do toho Idiru. Ale nic se nestalo, počkali jsme jeden den a přivezli nám je hned druhý den. Perfect. Takže v pohodě. První den hned jsme šli, nebo první večer, protože jsme přijeli odpoledne, nás vzali vlastně do restaurace, kde jsme se pomalu, jakoby, nebo já jsem se spíš s těma lidma všema seznámila, protože jsem nevzala vůbec nikoho. Aha. Oni se známili mezi sebou, já vůbec nikoho. Aha. Tak první večer byl spíš takový seznamovací, no a druhý den vlastně jsme ráno čekali na kufry, aby jsme mohli vyrazit konečně a začít. A chci se zeptat, měli jste nějakého místního průvodce? Někoho, kdo vás vyvedl? Ano, měli. Měli jsme vlastně, to byl ten majitel té agentury, který vlastně přijel pro nás na to letiště, šel s námi do toho města, ubytoval nás a vlastně druhý den, když nám přivezli ty kufry, tak už jsme měli toho průvodce, jakoby. A ten asi mluví anglicky, jakože jste se s ním domlouvali anglicky, nebo jak? Takže vy jste byla ta skupina, vlastně Řeků plus ty a měli jste nějakého svého tureckého průvodce, teda tureckého, kurdského asi, že? Kurdského, to byl místňák, jasný, kurdský, proč ne? Já teda musím říct, že já jsem o tom neměla moc ponětí, to tam žije za lidi. Já jsem prostě Turecko brala, že tam žijou jenom Turkové. Všude mě vlastně nenapadlo, že by tam žili Kurdové, to jsem se všechno dozvěděla, až později k tomu se asi dostaneme. Co se týče té angličtiny, ano, musí ty základy prostě umět, aby se lidi mohli s ním dorozumět, protože tam jezdí spousta vlastně lidí ze všech koutů světa. Takže prostě tu angličtinu, sice to není na nějaký úplně super stupni, ale určitě domluvit se dá. Super. Tak a teď, já jsem teda minulý rok na podzim měla možnost poprvé jet do tady té oblasti a se skupinou jako mých studentů a přátel jsme takhle jeli do Doubayazid. My jsme tam jeli, aby jsme viděli palác Ishak Paša, který byl naším cílem, ale když jsme vlastně do toho Doubayazid jeli, tak jsme projížděli kolem Araratu, vlastně tahle fotka, která je za mnou. A tak ta byla vlastně pořízena tam a my jsme byli úplně nadšení. Měli jsme strašné štěstí, že bylo krásné počasí a viděli jsme celý Ararat. Protože teď, když jsem tam byla na jaře, tak nad ním byly mraky a prostě nebylo ho vidět. Byl vidět jenom ten malý Ararat. A jako vlastně mě láká, že bych si taky třeba jednou, jako musela bych asi trénovat aspoň rok, abych si řekla, že ano, vyšlapu na takovou velkou horu, ale jako strašně mě to láká, tak by mě zajímalo, jak ten výstup vlastně probíhá, jo? Jak dlouho to trvá, jestli je to náročné, jak bys to jako ohodnotila? No, já začnu jenom s tím, že já jsem trošku sportovní člověk, takže tím, že jsem chodím po horách, tak se ještě věnuju závodní cyklistice. Tak máš kondičku perfektní. Ono, cyklistika i obyčejný chození, ono všechno vlastně člověk namáhá po každý jiný svaly, takže zase pak člověk, když jde pořád do kopce, tak jsou to zase jiný svaly, ale jako určitě je dobrý mít nějakou trošku aspoň kondičku, protože ten výstup je neustále do kopce. Tam prostě existuje rovina. Takže do toho my jsme vlastně když nás odvezli z toho hotelu, tak vlastně odváží lidi do jedné malé vesničky, která se jmenuje Eli. A odtud vlastně začínají všechny ty výstupy. Ano.
Samozřejmě velký baťohy nám vzali koně. Ano, aha. Jakoby stán a takové věci, to oni mají všechno připravený tam, takže to člověk jakoby má sebou jenom ty mačky, prostě takový tu základní výbavu a oblečení hlavně teplý. Ano, ano. Z té vesničky vlastně se jde nějaký 4-5 hodin do toho prvního basecampu, který je 3200 metrů. Je. A vlastně tam už začínají ty výhledy pomalu. Ty brďo. Jako nemůžu říct ani, že není to jakoby náročný. Zažila jsem spoustu menší nadmořskou výšku a mnohem těžší. Tady spíš jde opravdu jenom o tu nadmořskou výšku, že vlastně člověk stoupá prostě nahoru a teď neví, jak to tělo zareaguje. Jasně. Do toho prvního vlastně basecampu, to si myslím, že jsme úplně všichni zvládli v pořádku. Já jsem byla v hlavy. Asi lidí na mořský místo, protože jsem někde jsem mohla ani jít, ale jsem si kašek úplně se odpočnula jsem si a přešlo to. Jo, na každého, jako ono to je těžký, na každého člověka a to asi působí jinak a třeba jestli půjdu někdy příště, tak určitě jsem zvědavá, jak to na mě zase bude působit, jestli to bude to samý, anebo ne. Vlastně my jsme přišli do toho prvního basecampu, tak nás ubytovali v těch stanech, obložili nás s talířem a s jídlem. A to bylo ten první večer, je to tak? No, jo. Ano. Ty stoly byly úplně obložený, každý si bral, co chtěl, jako o jídlo opravdu nouze není. Jo, super. No a každý prostě co se spát, protože druhý den vlastně se do basecampu, který je 4000 metrů rozdíl. A vlastně do toho druhého basecampu se chodí, aby se tělo aklimatizovalo. Aby si zvyklo na tu nadmořskou výšku. Takže my jsme vlastně vyšli ráno v 9 hodin a zase je to cesta 4-5 hodin nahoru do toho druhého basecampu. Tam jsme si 1-2 hodiny odpočinuli a šli zase zpátky do toho prvního basecampu. Aha, takhle. Oni to dělají všichni, musí to tak být, no, protože to tělo opravdu je to pro to tělo šok. Ano. A vlastně ten další den se jde, opakuje se to samý z prvního basecampu do druhého, akorát už se zůstává v těch 4200 metrů, protože pak další den už je výstup nahoru. Ano. Výstup nahoru je ve 2 hodiny ráno. Jejda. Člověk tam vyslat fakt 6 hodin odpoledne se jde spát, aby si člověk odpočinul a byl prostě připravený. No, vyšli jsme ve 2 hodiny ráno, opravdu. Já jsem teda byla v létě v srpnu, takže tam bylo strašně moc lidí, ale to se tak po těch horách rozmístilo, člověk viděl jenom ty světýlka. Prostě, co jsme měli ty tělovky, takže viděl spoustu těch světýlek. Takže ani jakoby nevadí to člověku, jestli tam je 100 lidí, jestli tam je 200 lidí, prostě tam se to prostě rozplyne úplně. Jasně. A jaká byla teplota, jako počasí? Musím říct, že zima teda vůbec nebyla, ani v noci. Až pak vlastně, když se začalo rozednívat, tak teprve člověk začal cítit tu zimu, protože už jsme byli taky vysoko. Ano. A už opravdu potřeboval ty rukavice, opravdu ty silné rukavice. Všechno. Ty prčo. Já teď nevím, jestli mám říct ze své vlastní zkušenosti, jak jsem to prožívala já. Já si myslím, že jo, protože to bude takové jako autentické pro nás. Já musím říct, že ze začátku, když jsme vyšli vlastně na ten vrchol v noci ve 2 hodiny, tak jsem byla úplně plná elánu, plná nadšení. Člověk má v sobě takový to, jestli tam vyjde, nebo já jsem viděla, že tam vyjdu nahoru. Já prostě bych tam vyšla, kdyby já nevím co. Ano. Prostě co člověka čeká. Jo, protože je to něco novýho, je to něco, co člověk, prostě je to milion smíšených pocitů, co má asi každý člověk, když jde nahoru. Já jsem teda byla v pohodě do nějakých 5 hodin,
úplně jakoby, že to šlo, ale pak už jsem teda začala cítit hodně únavu. Jasně. Ale opravdu hodně, že už tak i ty průvodci jdou s náma opravdu krokem, jo, že člověk nejde normálně, jak chodí, ale pak musí hodně zpomalit, protože i ten dech už člověk by těžce dýchá, nebo se mu hůř dýchá, protože už je vysoko. Ano. A já teda musím říct, že vlastně člověk, než vyjde, kde začíná, protože tam sníh není. Sníh má až v nějakých 4900, 4800. A vlastně, když jsme došli k tomu sněhu, tak tam to na mě všechno padlo. A už jsem si říkala, ne, já nemůžu prostě, ale věděla jsem to, uděláš prostě. Tam, jasně, tam, když už jsi tam. Protože člověk už vidí, vlastně celou cestu není vidět ten vrchol. Ano, aha, vidíš. Člověk to vlastně vidí, až když vyjde posledních všech 400 metrů, protože ten Ararat se jakoby obchází, tak vlastně, když se dojde tam, kde je ten sníh je samozřejmě zmrzlej, je tam celý rok, ten prostě nikdy neroztaje, ten je tvrdý jako kamen. Já se omlouvám, že občas mě jde do pusy řečtina. V pořádku. To mě se děje s turečtinou. No, jenom mezi náma, když mluvím česky, tak mi jde do pusy řečtina, a když mluvím turecky, tak mi to zase jde... Ne. Teďko, když mluvíme česky, tak mi jde do pusy řečtina, a když s někým mluvím turecky, tak mi jde zase do pusy ta řečtina. Čeština úplně... Čeština vůbec, ta je vytlačena. No dlouho žiješ v tom Řecku, no. Nikým, jakoby živě, takže ano. Že někdy už začínám hledat opravdu slova. Slova, jo. A když jsem tady v Řecku, tak musím říct, že mi nabíhají turečtina. Fakt, je to že možné? Že mám nutkání odpovídat v turečtině. Opravdu jako... tam přišla a řekla merhaba. No to je tak, hlavně když přijedu z Turecka, tak mám to prostě v sobě a nemůžu se toho zbavit, to je těžký. Jo, ano. Já jsem mluvila o tom sněhu. Jo, posledních pár metrů. Pár metrů. Ono se to zdá jako pár metrů, co jsem si říkala, taky to už jenom kousek, to prostě dáme, i kdyby já nevím co. No, ale ono to není pár metrů, protože si člověk nasadí ty, já teď nevím v češtině, jak se to říká, mačky. Aha, já taky nevím. Jakože tam jsou nějaký, to jsou speciální boty, aby No to není bota, ono se to nadá ze spoda, ty boty. Jo. My tomu, já v češtině... Vím, že ve slovenštině to je mačky, tomu říkají možná i v češtině. Takže jsou tam jako nějaký bodce, abys mohla... Ano, přesně tak. A vlastně v tom místě, kde jsme si to měli vlastně nadat, tak jsem začala zvracet, což není dobrý signál. Aha. Protože vlastně to je ta nadmořská výška, no a samozřejmě začala mi bolest hlavy. Měla jsem pocit, že neslyším. Opravdu, že neslyším, že jsem slyšela všechno úplně z dálky. Ale jako věděla jsem, že můžu, že jako mi nic není, jakoby... Jasně. Tak je to normální, protože jsem viděla spoustu. Takže vlastně ten průvodce, který byl vzadu, tak ten ti vlastně i psychicky pomohl k tomu, aby si vlastně docílila svýho cíle a vyšla až na vrchol. Musím se přiznat, že mi vzal i což jsem teda naprosto nečekala. Ale on prostě, když mě viděl, jak už prostě nemůžu, tak prostě vzal ten baťoch a prostě ho nes sám. To je hodné. Což teda jsem mu byla nesmírně vděčná, protože člověk už je opravdu unavený, protože opravdu jde do kopce. A člověk má pocit, že ten kopec nemá kde končí. Pořád vidí ten vrchol, ale ten končí. Jasně. No, nakonec jsem to vyšla. Hayırlı uğurlu olsun. Gratulujeme. Luci, teď tak vlastně z těch řeků byly 3 holky a to bylo na dohromady. Teď se mi trochu sekla, počkej.
Trošku si se sekla. Sekám se tím, Míšo? Teď tě slyším. Zkus něco říct. Máme to asi zpožděné taky. Teď mě slyšíš? Já to slyším úplně super, pořád. teď perfektní. Když takže vlastně naše skupina řeků vlastně bylo vlastně nás 11 dohromady a z toho jsme byli vlastně 3 holky. Aha. A když jsem vyšla vlastně ten poslední metr, tak jsem je tam všechny viděla že už tam jsou. A já jsem začala brečet. Brečet jak malý dítě, ale opravdu to byl pláč štěstí. Prostě štěstí nebo úleva? Co? Ne, to byl pláč štěstí. Jako opravdu jsem se cítila neskutečně šťastná, že jsem to prostě vyšla, že tam prostě jsem a všechny ty pocity, co jsem měla, ty obavy předtím a všechno, co člověk má, tak prostě asi jsme ženský, tak prostě my to dáme do těch protože jsem se podívala na ostatní 3 holky a byly na tom úplně stejně jako já. Takže jsme se všichni objali, vlastně jsme se objímali jeden po druhým prostě a vlastně ženský brečeli. Jasné. A prostě nešlo to zastavit, nešlo. Ale samozřejmě tam nahoře bylo asi -12, což bylo to srpnu, jako jiný měsíc asi to bude horší. Ale člověk v tu chvilku prostě sundá i ty rukavice, aby mohl dělat video, aby mohl dělat fotky, všechno. Vlastně v tu chvilku v tom náporu těch emocí asi necítíš rychle. Ano, já si myslím. Ale nemůže tam samozřejmě člověk zůstat dlouho. My jsme tam zůstali asi 15 minut na fotky, na video a hned dolů, protože nejde to tam být díl. Ale bylo to něco úžasného, protože když je člověk nahoře na tom Araratu, tak vlastně vidí odraz té hory vlastně dole pod sebou. Aha. Vlastně celého toho trojuhelníku vidí vlastně z té výšky a vlastně východ slunce a malý Ararat vypadá, jak když je dalších 20 minut pěšky. Fakt, ale jo? Ale je strašně blízko, ale není. Aha. Takže vy jste vyšli strašně brzo ráno z toho posledního kempu vlastně a byli jste tam teda na východ slunce na tom Araratu, je to tak? Ano. Ono se i vychází, si myslím, takhle brzo, protože brzo ráno je úplně naprosto čistá obloha. Asi si myslím, že to je hlavní důvod, proč vychází takhle, protože pak to počasí se většinou už pak kazí, nebo jsou mraky a už člověk, tak je to krásný určitě, ale musí mít i ten čas, aby se stoupil dolů, protože to zabere spoustu hodin samozřejmě taky, takže ale pro mě to bylo něco neuvěřitelného. Sice je to 9 měsíců teďko, ale teď, když od té doby já jsem vlastně s nikým o tom nemluvila a teď, když spolu o tom mluvíme, tak mám úplně husí kůži. Jo, já mám taky z tebe husí kůži úplně, ty brďo. Ale spousta lidí se ptá, je to těžký, je to náročný, je to... jako není to těžký, není to náročný, tam jde opravdu jenom o tu nadmořskou výšku. Jako by to nejsou žádný překážky horolezecký nebo nic. Prostě člověk jde do kopce a ta vajíčka jenom, Ty brďo, jsi dobrá. Tam prostě je spousta lidí, na který to vůbec nepůsobí, který jdou, jak když jdou po ulici. Jo, je to možný. Jo, spousta lidí je takových, to fakt záleží člověka od člověka, na tom se nedá. Já si myslím, ale i to, že moje mínus bylo to, že jsem tam naprosto nikoho neznala, že jsem se cítila strašně sama. Jo, že to bylo takový, protože ty Řekové přece jenom, je to trošku jiná nátura. A jako cítila jsem se tam dobře, nemůžu říct, ale když člověk tam prostě nezná, oni se znají mezi sebou leta, tak je to takový, má ten člověk pocit, že je sám prostě. Takže si myslím, i to mi trošku jakoby, kvůli tomu jsem se asi necítila vnitřně dobře při tom nahoru. Jo. Takže kdybyste měla nějakou kamarádku nebo nějakého parťáka, tak by... Určitě, kdyby to byla skupina lidí, který trochu znám, nebo tak asi by to pro mě bylo i lepší, ale třeba, nevím, můj pocit jenom. Třeba to tak není, ale můj pocit je takový. No a ty výhledy musely být nádherné teda, jako úplně z vrcholu. Byly.
A máš nějakou fotku, že bychom potom tady, abych to třeba nějak nasdílela? Já mám spíš videa. To nevadí. A kdybys byla tak hodná a třeba s náma nasdílela nějaký video, tak potom určitě, já bych to tady vložila určitě. Taky sama jsem zvědavá. Teď jsem viděla nějaký pohled na vrchol, ale asi z dronu to natáčeli a to bylo teda neuvěřitelné, nádherné teda. Jo, je to nádhera, je to jako když to člověk vidí a ono stačí i jenom jak jste byli vy, tak jenom když vidíte na Ararat, tak už má, prostě je to neuvěřitelné. Má to jako neuvěřitelnou sílu, takovou nějakou energii zvláštní, fakt, že člověk je úplně hypnotizovaný tou horou. No, určitě je. Jako, teda nevím si představit potom, kdyby jsme vlastně vyšli takhle nahoru, třeba se fakt jako dáme dohromady nějaká skupinka, vezmeme si tě sebou, Luci, tak ty už víš, co je. Jo, ale já jako určitě bych šla s váma, ale oni mají vlastně průvodce svoje, nebo to prostě nejde, abych šla jako by třeba já. Jasně. Nejde to, jako půjdu, ale vždycky tam oni musí mít ty průvodce, protože nám musí někdo vařit. Jasné, samozřejmě. To chceme. Chceme zažít tu kurdskou pohostinnost v horách, jasné. Přesně tak. A Luci... No jasně, no přesně tak, potřebujeme někoho, kdo nám to všechno vynese. A zajímalo by mě, oni asi ty agentury, které takhle jako pořádají ty výšlapy, vlastně v místě, tak oni asi musí mít nějaké speciální povolení určitě, protože třeba my, když jsme teď byli v Hakkari, tak prostě jako vejít do hor bylo o určitým povolení, jo, a prosení o to, aby jsme vůbec tam mohli vlastně vejít, takže asi tady to bude podobné, aby vlastně přesně mohl... Přesně tak. Vlastně se platí ten permit, což je nějakých 50 €. A vlastně protože když vlastně se jede do té vesničky, tak ještě než se vlastně vyjede z hlavní silnice, která vyjede vlastně na Irán, tak se odbočuje na ten Ararat, tak vlastně tam jsou tam ty vojáci, kteří vlastně to kontrolují. Aby nemohli prostě jen tak si tam jít, kdo chce. Ano. Takže musí mít povolení. Samozřejmě existují, protože jsem v kontaktu se spousta lidma tam, tak vím, že je spousta lidí tam, kteří to dělají na černo, ale je to hodně nebezpečné, protože jakmile na ně přijdou, tak... Tak nechceš být v tureckém vězení, zrovna někde na východě Turecka. No, oni i skrz cenu, víš, že to dělají za levno, ale je to nelegální samozřejmě. Jasně. Chápu. A ještě by mě zajímalo, ono jako vystoupat trvalo teda kolik, 2 dny, než jste nebo 3? 3 dny. 3 dny. A potom vlastně dolů, když jste šli, tak to trvalo? Ono vlastně dolů vrací se do toho druhého basecampu, tam se člověk nají, odpočine si 2-3 hodinky a hned se sestupuje do toho prvního, kde vlastně je další odpočinek, vlastně večer se tam dorazí. Jo. Jasně. Takže vlastně jakoby sestup je 1 den. 1 den. A výstup je vlastně, když se to tak vezme, tak 3 dny, protože vlastně jsou to 4 noci v horách. A ty jsi říkala, že těch skupinek tam jako bylo víc, že asi, já jsem třeba viděla video z Mount Everest a tam byla normálně řada. Jo, že lidi čekali na to, aby se dostali na vrchol. Tak tady asi ne, že? To se asi jako rozprostře. Ne, to se mi čeká. Zase tady, protože to je velký, sice jakoby je tam jakoby ne, že by byla vyšlapaná cesta, ale protože už jsou v tom sněhu, tak už prostě jsou tam ty stopy a člověku se jde líp samozřejmě, ale tam je to prostě prostor, to nemá vůbec nic společného. Ale pošlu ti jednu fotku, která je teda není focená z výšky, je focená asi ze 4 000 a tam to opravdu vypadá jako na Everest. Prostě jo, fakt, jo. A vidíš to? A to by si člověk řekl, jako
Jsou lidi, kteří chtějí jako vylézt na ten Ararat, tak asi jo, vidíš to, že prostě jsou určitý možná i, asi mají i nějakou sezónu, že jo? Ona je teda letní sezóna, je i teda zimní sezóna, ale na tu zimní teda je málo lidí, protože jako je opravdu velká zima a člověk nevidí vítr strašný, takže viděla jsem spoustu videí a vlastně já jsem byla i v zimě, ne, že bych šla na výšlap, ale ve městě. A vím, že bylo pár skupinek lidí, ale jsou to hodně malinký skupinky lidí. Jo. Spíš sezona vlastně začala už. Ano. Teď je předevčírem. A vlastně chodí se do konce září. Jasně. Do konce září, začátek října. Ano. Ale dokonce v září nejvíc frekventovaný vlastně asi ten červenec, srpen. Jasně. Ale všechny ty měsíce si myslím, že budou mít svoje. Akorát ten srpen je takovej teplejší, bych řekla. Určitě, já si myslím, že ty jsi to měla jako ideální. Jo, určitě. Super. A ještě by mě zajímalo, jestli si myslíš, že se třeba může stát, že někdo si prostě řekne v půlce, že to nedá. Víš, že a prostě se vrátí a se jde dolů, jo? Určitě se to může, jako sice jsem to teda neviděla, nebo z naší skupiny samozřejmě nikdo, protože nás bylo málo, ale určitě, když je větší skupina lidí, třeba 30 lidí jsem viděla skupiny, jsou to starší lidi a třeba jim ani o to nejde úplně vylézt úplně nahoru, spoustu lidem si myslím a stačí jim prostě tam, kam můžou, nebo kam jim to prostě tělo dovolí. Takže si nemyslím, že by úplně všichni jakoby, jako můžou se vrátit, vždycky tam mají člověka prostě, který buď s nima počká, když je teplo, nebo když je příznivý počasí, nebo si okamžitě můžou, já jsem si tím, že to je všechno začovat tomu. Protože člověk neví, jak zareaguje to tělo. Ano. Takže netřeba na sebe tlačit a prostě, když to nejde, tak člověk může si že to je tak jako nechci to říct, že to je úplně tak lehký, co zase ne, protože to je sama za sebe. Ano. Ale nemůžu říct, že to je něco těžkého, jako určitě to nemá s Everestem nic společného. Jo. Je to jenom Ano. A teď by mě zajímalo, jaké jsi měla pocity vlastně z té oblasti prostě toho východního Turecka? Jaký tam byli lidi? Jestli se tam třeba ještě vracíš, nebo jestli plánuješ, že se tam ještě někdy podíváš? Já teda musím říct, že já jsem se dozvěděla, že jsou vlastně, že v té oblasti žijou Kurdové až při sestupu. Aha. Protože jsem slyšela, že se o tom baví mý kolegové tam, takže jsem pochopila. A teprve jsem vlastně začala zjišťovat, kde jsem. Ano. A jako, musím říct, že můj první dojem, což moje máma mi teda do dneška připomíná, že když jsem s ní volala, tak první věc, kterou jsem řekla, bylo: mami, já bych tady nemohla žít. Jak to? Prostě... Proč jsi měla takový pocit? Prostě, víš to, je to něco asi... všechno prostě jiný. Všude prostě mi to připadalo, že je prach, ty prašný silnice. Jo. Takový ten nezvyk na ty auta jejich, protože tam vlastně jezdí skoro samý dodávky. Ano. Všechny dodávky jsou bílý, všechny auta jsou bílý. I ty vlastně, víš co, i ty kontroly, co jsou, já nevím, jak oni to... Nebo žandarma, no, tam jsou ty checkpointy, kdy tě vlastně kontroluje vojenská policie. Které jsou na každý silnici několikrát za sebou, tak to mi asi, jako když člověk tam vidí prostě ty vojáky s těma pistolema, tak asi ono... Jo, my jsme na to zvyklí, to je pravda. Ano, tak jsem si říkala, ježiš, kam jsem to přijela, co to je? Jako. Můj první dojem byl takovej, co jsem řekla mojí mami, tam bych nemohla žít. A vlastně jsem hlavně viděla i, jak ty lidi vlastně, ty Kurdové prostě musí pracovat. I na tom Araratu, že to musí být strašně náročný, prostě za pár peněz, když to tak vezme.
jako se musí strašně moc snažit, aby se vůbec uživili, aby se prostě zabezpečili. Ano. Tak asi i proto jsem to, tak celkově jsem to řekla. My jsme teda jeli, když jsme se vrátili z té vesničky zpátky na hotel, tak jsme si odpočinuli a právě jsme jeli do toho paláce. Do Douby do paláce. My jsme byli ubytovaní v Douby. A se nám vzali k tomu paláci a já ti teda musím říct, že když jsme jeli, tak vlastně kolem té silnice je vlastně cesta až nahoru. Ano. Chodník pro lidi. A já jsem tak přemýšlela, jsem si říkala, proč nám nezastaví, aby jsme si to vyšli pěšky, jako. Když už jste vyšli na Ararat, tak... Všude. Fakt jako jsem přemýšlela, že to musí být hezká procházka, prostě dojít ne autem, ale prostě jít pěšky. No palác úžasný, samozřejmě. Nadšení, spousta fotek, jak víš. Ano. Z toho paláce nás vzali vlastně na tu Noémovu archu se podívat. Ono toho sice teda moc vidět není, když člověk nesejde úplně dolů, my spíš tak jakoby okrajově jsme se zastavili v tom muzeu, jakoby muzeum, co tam mají. Ano. A pak jsme se vrátili zpátky. Pak jsme vlastně už nic jiného nestihli, protože druhý den brzo ráno jsme už odjížděli. To měli vlastně na 7 dní celkově i s cestou. Takže odjížděla jsi s nadšením? Odjížděla jsi s pocitem? Ano, určitě. S nadšením. Ale ty jsi se ještě ptala, jestli se tam vracím, jak vidím to město. Já vlastně ze začátku, nebo s těma lidma vlastně, co s těma Kurdama, co byli celou dobu s náma, tak vlastně 2 z nich, ten jeden, co má vlastně tu agenturu a ten vlastně jeden průvodce, tak vlastně byli, dá se říct, 24 hodin s náma a když se s náma loučili, tak já jsem byla jediný člověk, který se s nima nešel rozloučit. Jako asi tomu nebudeš věřit. Jako, řekla jsem ahoj, všechno, ale nešla jsem k ním, nepodala jsem jim ruku, neobjala jsem je. A proč? Já jsem stála před tím, já nevím, já fakt nemůžu říct proč. Já jsem stála před tím hotelem a prostě v duchu, opravdu v duchu, nebo někde vzadu v hlavě mi běželo, já se nebudu loučit, protože já tady nejsem naposled. Ty brďo. A to jsem v tu chvilku nevěděla ještě. Nic jsem nevěděla, ale prostě mi to běželo hlavou, neluč se, protože tady to nejsi tady naposled. Ano. Ani nebreč, až budeš koukat naposled na Ararat. Nevím proč, je to neuvěřitelný, ale opravdu to tak je. Teď mám zase husinu úplně No jo, osud prostě tě tam tvá duše prostě dovedla, je to jasný. Asi jo, prostě bylo to tak všechno dohromady, prostě to tak složený se to začalo skládat. Já jsem se vlastně vrátila zpátky do Řecka plná pocitů, nadšení, jsem žila v tu chvilku úplně nikde jinde. Ano. Ale samozřejmě jsem si začala pomalu vyhledávat informace o tom městě, o té kultuře, nejenom o té kurdské, ale i o turecké. Prostě mě to začalo být zajímat, protože když tam člověk je a vidí, jak lidi žijou, jak to prostě, jaký mají život, nebo jak ten úplně jiný druh života, jakou mají kulturu, všechno člověka, nebo mě to začalo hodně zajímat. Takže jsem studovala jsem si toho spoustu nastudovala z internetu, spoustu informací nových pro mě. Já jsem si říkala, tak tady z Řecka je to nějakých 2900 kilometrů. Jo, no. A já jsem si říkala, tak jo, dobrý, tak Česko je 2000 kilometrů. Takže ono to zase není tak úplně, ale já jsem prostě přemýšlela, jsem si říkala, jenom 2900 kilometrů. Není to zase úplně nikde na konci druhého světa a prostě úplně tady prostě vlastně nikdo netuší, jak ty lidi žijou. Ano. Co musí prožívat každý den. Já vím, že to je asi všude na světě, ale když tam člověk prostě není, nezažije to, nevidí to, tak to nemůže nikdy pochopit. Nikdy to nepochopí. A prostě ne, že by mi začalo být líto nebo tak, ale určitě jsem s nima začala soucítit, jakoby, protože jsem si přečetla tu historii její. A asi mi to začínalo trošku
uší do srdíčka. Jo. A tak to vlastně všechno začalo. To je krásný. Vlastně přes internet našla vlastně pár lidí, co vlastně šli s námi ty vůdci, nebo ty průvodci, co šli s námi na Ararat. Vlastně jsem si s nima začala psát. A můžu říct, že od té doby do dnešního dne jsem tam každý měsíc. Ty brďo. Že to bude mít až takový efekt, to jsem nečekala. Hlavně, já bych si tam přála opravdu žít. Fakt, až takhle. Wow. Aha. Opravdu bych si to přála. Nebo aspoň to zkusit. Aspoň na nějakou dobu, že? Ano. Aby člověk opravdu, ono je něco jiného, když tam jedu na 10 dní, když tam jedu na 4 dny, každý měsíc a zase se vracím zpátky sem. Sice tam jsem, ale není to prostě, chtěla bych si to prostě opravdu zkusit, jestli bych si řekla ano, chci tady žít, nebo ne, to prostě není pro mě, nemůžu, nedám to. Chtěla bych opravdu vědět, jestli bych opravdu tak chtěla, jak si myslím. Ano. A to je jako zajímavé pro mě, že ty jsi říkala, že to je 15 let, co žiješ v Řecku, že? Že jsi říkala, že jsi měla sen žít u moře. Tak to se ti jako splnilo. A teď máš sen žít v horách mezi Kurdy. No. Ještě většinou mezi Kurdy, no. Jako, já musím... Jakoby byl můj to sen s tím mořem, to je pravda, ale to byl, víš co, to jsou takový ty sny, který máš v hlavě, nikomu je neříkáš, já jsem to nikdy nikomu neřekla. Byl to prostě jeden sen, který byl někde tady vzadu a byl vzadu, protože jsem věděla, že se to nikdy nemůže stát. Aha. Protože jak by se to stalo, jak se naučím řeč, jak tady začnu žít, jen tak prostě sem přijedu a začnu tady žít. Prostě je to strašně moc věcí, co člověk přemýšlí a ví, že se to nikdy nemůže stát, takže, ale jak je vidět, tak všechno se může stát, všechno je možný. Jo, přesně tak. Já ještě vlastně z moře jsem se dostala prostě do hor, ale ty hory, já musím říct, že teď už to moře, každý den, když ho člověk vidí, tak už ho nudí. Už se to bere nebo nudí, bere to jako samozřejmost, co vidí každý den. Já musím říct, že už ani k tomu moři nechodím se opalovat ani koupat. Ještě jsem nebyla jednou letos a už teda bych mohla 2 měsíce, protože jsou velký vedra. Mě prostě lákají ty hory, no, že asi ta příroda. Ta příroda, že člověk se tam cítí fakt úplně svobodně, vypne. Tam prostě člověk na nic nemyslí, prostě neexistuje obyčejně, prostě problémy, starosti, nic takového tam prostě neexistuje. Já musím říct ještě ohledně těch Kurdů, co žijou vlastně v té oblasti, že vlastně jedna rodina, která mě k ním pozvala domů v zimě, abych vlastně víc poznala tu jejich kulturu, jejich život, každodenní život. Bydlela jsem u nich 10 dní a já jsem si je naprosto zamilovala a oni si zamilovali mě. Vlastně díky tomu tam jezdím každý měsíc, protože už oni jsou pro mě jako rodina, já pro ně jsem jako dcera. Pokaždý, když odjíždím, tak prostě brečím já, jejich maminka. Dorozumíváme se turecky, protože anglicky samozřejmě nemluví. Turecky oni mluvit sice nechtějí, ale doma kvůli mě mluví. Ano. Já teda se učím i kurdsky. Je trošku těžká, protože je hrozně těžký najít knížky nebo z internetu. Je to strašně těžký, protože kurdština je ještě rozdělená do 4 dalších odvětví. A oni používají co? Kurmanji? Nebo co používají? Kurmanji. Ale i spousta věcí, které jsem se právě naučila v Kurmanji, tak oni nerozuměli. Vidíš to. Oni mají záleží na její oblasti. Nebo jak prostě mluví, ano, přesně tak na oblasti, no. Ale snažím se a vlastně čím díl tam jezdím, tak tím víc vlastně jim rozumím. Ano. Turečtinu teda taky sama. Samou, ano.
neustále na internetu, tak člověk i z toho internetu, jakoby z Instagramu, z toho TikToku a ze všeho, jakoby každý den, nebo já i vlastně s nima mluvím, komunikuju přes zprávy každý den, takže on člověk už si to pak i naučí a pak když už tam je, tak už mu to jde i tak nějak samo, i když s chybama samozřejmě. Jasně, to nevadí. No. Mě chápu. Já teda první den, když tam přijedu, tak jsem jak v Jiříkovo vidění, protože mám pocit, že neumím naprosto nic. Samozřejmě, že jim rozumím, ale nemůžu mluvit. Jasný. Takže pak přijde druhý den, třetí den, no a pak už ten čtvrtý den už prostě už se nevidím, už chyby, nechyby, prostě se s těma dorozumím. Ne, o to se dorozumě, přesně tak. A to si myslím, že hodně Čechů má jako problém a potřebuje vystoupit ze své komfortní zóny, jo? Protože my pořád jako přemýšlíme nad tím, musí to být perfektní, až to bude perfektní, tak budu mluvit. Tak no jo, ale to se nedočkáš, že jo? Protože... Přesně tak. Přesně tak. A chtěla jsem ještě jenom říct, jak jsme mluvili o tom Araratu, tak jenom vlastně, že ten pohled na něj, pokaždý, když tam jsem, tak první věc, co ráno, když vstanu, ne, že jdu do koupelny, okamžitě na balkon a vidím Ararat. Prostě bez toho jasný. Nejde to. Takže vítáš hory, ráno, slunce a hory, jo. Hlavně vedle vlastně bytu, co vlastně bydlím, tak je ta mešita, která vlastně vyhrává ty písně. Byla jsem teda týden, jsem se teď vrátila, tak začaly už ve 3 hodiny ráno. Dost brzo. A tak tam asi brzo vychází slunce, ne? No, jako vlastně poprvé to bylo takhle, že ve 3 hodiny ráno a slunce vlastně začíná svítat už v 3:30 ráno a slunce vyjde ve 4. Takže... To je dost brzo. Jsem si říkala, já nepotřebuji ani žádný budík, protože mě tady zbudí zpěvem. Takže první věc, kterou já vlastně jsem udělala, protože říkám si, vidět východ slunce, to musí být taky něco úplně úžasného i pod tím Araratem, tak je to opravdu úžasný. Opravdu něco nádherného. A určitě to člověka jako nabíjí a máš jako lepší den potom. Určitě. A kdykoliv člověk jde do města nebo kamkoliv jde, jenom se vždycky podívá a vidí Ararat pod jo, má ho tam. Má svůj bod záchytný. Pokud samozřejmě, protože to počasí se opravdu mění jakoby nad tím Araratem, takže kolikrát i vzniknou, já ti pošlu fotku, budu si myslet, že to je montáž. Ne, není to montáž, opravdu to tak je, že i člověk vidí různý útvary nad tím Araratem. Jo, což je opravdu zvláštní a když se člověk podívá každou půl hodinu, tak ten Ararat vypadá úplně jinak. Jasně. Což je taky úplně naprosto úžasný. Že se to prostě mění, ty oblaka nad ním a kolem toho, že je to úžasný, no, jsem asi takový blázen, když to shrneme. Hele, dělá ti to radost, naplňuje tě to. Jo, pro ostatní lidi to může být jako divný, ale za mě si myslím... Já ti teda musím říct, že já mám... moje rodiče žijou v Česku. Sice asi je jim hodně líto, že jsem víc v Turecku než v Česku. Protože jsem opravdu v Turecku každý měsíc. V Čechách jsem měla naposledy v lednu, ale tak oni naši přijedou sem do Řecka. Musím říct, že můj taťka teda to nechápe. A nikdy to nepochopí, protože je takový Ježišmarja, tam je to vedle těch hranic, tam jsou prostě všude samý války, prostě lidi je to chudoba sama, něco se ti stane, takže to slyším vlastně jenom tohle. Moje mamka, ta je zase jiný povahy, takže tam mě podporuje, chápe mě. I když má třeba obavy, tak ale ví, že pokud jsem šťastná, tak je šťastná i ona. Tak tačka taky, akorát, že mají prostě ten strach. Já teda strach nemám vůbec, když tam jsem. Vůbec žádný strach. Asi je to že ty lidi tam znám, nebo mám tam prostě lidi, který znám a jsem s nima vlastně, když tam jsem. Jsem tam i sama, protože si do paláce vycházím každý den sama, potom si dělám. Až půjdeš do paláce, pozdravuj. Ale prostě se tam cítím jak můj druhý domov, musím říct. Musím říct, že ano. Pak se vždycky vrátím sem do Řecka a jsem nešťastná. Fakt, je to možná?
Ale asi žiješ na pěkném místě, ne? V Řecku máte tam moře, je tam asi jako... Já žiju v Kalamatě, což vlastně je úplně nejjižnější město. Mm-hmm. Jako Kalamata je hezká, všechno, tak ale je to už takový, nevím, já jsem ani do Kalamaty jakoby nešla, že bych si vybrala, chci žít v Kalamatě, to ne. Sehnala jsem vlastně práci, to bylo jediné místo, kde jsem mohla najít práci a nebo se mi vyskytlo zrovna v tu dobu, co jsem hledala, tak koukala jsem v jakém městě a teda že prostě jsem a já už jsem zůstala, tak už pak člověk asi pak tady zůstane už kvůli těm lidem asi, nevím. Už je to spíš takový zvyk, bych řekla pro mě. Můžeš mi říct, no ale tam to bude to samý, taky si tam zvykneš, pak už tě to bude nudit. No a člověk neví, jestli asi ne, no. Ne, tak prožila jsem si tady 15-16 let a už tady nic asi nečekám, nevím. Je čas se možná posunout dál? Je to asi ano, no. Asi vidím, že můj život nezakotví tady, nevím, uvidíme. To je všechno ve hvězdách. A víš, co by mě ještě zajímalo? Oni jako Řeci a Turci, já si myslím, že jsou si v hodně věcech jako podobní, ale zajímalo by mě, protože jako zase, když bychom zase porovnali Turky a Kurdy, tak mě přijdou zase, že ti Kurdi jsou ještě jako kdyby víc otevření a jsou takový jako víc přijímající. A kdybys jako porovnala, tak Turky nemůžeš porovnat, ale ty Kurdy třeba s Řekama, jestli je tam jako rozdíl, jo, v tom vřelém přístupu vlastně k těm lidem, k tomu vlastně i ta rodina kurdská tě vlastně opravdu přijala jako mezi sebe a ty si vlastně součástí té rodiny. No. Jestli se ti třeba něco takového stalo i v Řecku, jestli jsi se třeba potkala s tím, že někdo tě takhle jako vřele přijal vlastně. Ne, tak to určitě ne. Já si myslím, že asi by se to v Řecku ani nikdy nestalo. Nic takového. Že ne? Jako nemůžu říct, že by tady lidi, jak kdo samozřejmě, ale jak čím víc jsem tady, čím víc let tady žiju, tak vidím, že ne, že je to všechno takový na oko, bych řekla spíš. Jo, anebo skrz turismo, jako skrz turisty. Jo. Jako asi mezi tím velký rozdíl, protože oni mě přijali, aniž by mě vlastně znali. Pak jsem se dozvěděla, což já jsem teda nevěděla, že jsem byla první vlastně žena, nebo první člověk, který spal v jejich domě. Já jsem o tom vůbec neměla žádný ponětí vůbec. Já jsem vlastně věděla jenom, že oni k ním, jakoby, když včas přijedou turisti nebo tak oni je jakoby přivítají v domě, hostí jídlem, čájem, popovídají si, ale zase si jde každý po svých. A já jsem to nevěděla, já jsem se to dozvěděla vlastně až potom, až když jsem odjela, že jsem vlastně byla první člověk, který u nich v rodině vlastně spal. Což mě strašně, jakoby, jsem se cítila hrozně poctěné. Opravdu. A jako do dnešního dne, kdykoliv tam prostě přijedu a jdu k ním na návštěvu, tak prostě oni prostě by mi snesli modrý z nebe. Ale tak já jim taky. Jo, to je krásné. Já mám opravdu ráda, jako opravdu ráda. Opravdu. Jako cítím tam ty rozdíly, proto mám ty Kurdy. Asi já to nemůžu srovnat s Turkama, to máš pravdu, protože jsem se jakoby nemám vlastně zkušenost. Ale oni jsou prostě, je to z nich prostě cítit, i když jdu po ulici, tak prostě to tam cítím z toho všeho, že já se cítím i bezpečně tam, jako já nemůžu říct, že bych se tam fakt cítila, i když jdu tam, já se tam necítím ohrožena, ani nemůžu říct, že by se na mě někdo nějak koukal, tak mám tmavý vlasy teda, ale oni jakmile se mi podívají do očí, když se mi teda někdo podívá do očí na ulici, tak chápe, že jsem cizinec. Protože oni mají většinou hnědý oči. Ano. Teď já to vždycky vysvětnu těma svýma modrýma, modrozelenýma. Ano. No, tak se podívají a chápou, že jsem cizinec, ale tak si říkají, no to je z Araratu. Jasně. Musím říct, že cizinci tam asi nežije. Jako vidím, že tam žije pár Polek, který se tam dali. Neznám je teda jakoby osobně, ale
vím, že tam žijí jich pár asi 5. To je ale dost jako na tu oblast. Snažila jsem se najít nějakou Češku třeba. Asi ne, no, nebo Řeka, tak to asi ne. Asi nepůjde, no, ale byla jako, když jsem tam jezdila přes zimu, tak to byla docela legrace, protože jsem byla jediný cizinec tam v celém městě. Ano. To si člověk připadá tak úplně výjimečně. Ano, ano. Protože ano. By tam v zimě jezdil, ale tak jako v zimě musím říct, že to má velký kouzlo, protože jakmile začne sněžit, nebo je sníh v celém, to je něco nádherný. Nádher. A hlavně palác, to je úplně... Já když jsem to viděla poprvé se sněhem, ty výhledy, já jsem byla úplně unešená. Ježíš, to mi ani neříkej, no, tam budu muset letět. Víš, jako prosím, tam letět leden, únor, březen, když je, aby si to viděla s tím sněhem. Úplně celý to okolí zasněž všechno bílý. To je něco nádherného, opravdu nádherného. Jako, já si musím říct, že se mi to víc líbí se sněhem. Celkově to město i ta zima. Prostě se mi to asi líbí, asi jsem ten zimní člověk, no asi jsem prostě fakt Češka. Jasný, od člověka, který se rád válel na pláži. Jo. Ano, ano, jak se našla třeba svý kořeny, víš jak, že to prostě člověk jako má v sobě. Myslí si, že je nějaký, ale... Teď jsem si vzpomněla, když o tom mluvíme, že jsem říkala zrovna mamce, teď jak jsem tam byla vlastně v zimě, tak jsem říkala, když já se cítím tak úplně neskutečně šťastná, tady, jak je ten sníh a jak je ta zima, mě to strašně připomíná moje dětské léta. Aha, vidíš. V Čechách. Strašně, ale když jsem chodila do školy, byly ty závě, sněhu prostě, všude pak byly ty blátanice. Já prostě to jsem naposledy zažila, když mi bylo asi 8 let, 9 let, od té doby vlastně už pak se to hodně změnilo, nebo to počasí, jak se mění s tím klimatem. Tak fakt jsem měla pocit, jak když jsem zase to malý dítě do té školy v tom sněhu. Jasně, jasně. Úplně mi to připomnělo prostě dětství. Jsou tam ty emoce a asi tam cítíš takovou tu radost, co jsi cítila třeba, když jsi byla malá, víš, že tě to jako naplňuje. No. A jsem ráda, že vlastně říkáš, že se tam cítíš dobře, že se tam nebojíš, protože třeba mě to na východ Turecka táhlo už taky jako strašně dlouhou dobu a snažila jsem se roky přemluvit svého manžela, Turka, aby mě vzal někam na východ, jako východněji od Antálie, jo. A já jsem vždycky říkala, hele, já chci vidět prostě Göbekli Tepe, tak stačila by mi prostě i ta Urfa, nemusíme jezdit někam úplně daleko, ale on prostě jako Turek, oni mají zafixovaný to, že jsou tam teroristi, je tam nebezpečno, něco se nám může stát, jo, tak pro něj, a ještě prostě oni mají zafixovaný i to, že tam nic není. Jo, jako kdyby, jedeš na východ a co by tam jako bylo, všechno je tady u nás na západě nebo jako ve vnitrozemí a jako kdyby já bych řekla od Ankary nebo od Kapadokie dál na východ není. A já si zrovna myslím, že to jsou prostě ty nejkrásnější místa. Přesně tak, to chci jako říct. Protože tak nebyla jsem jakoby, tak ale znám z internetu, nebyla jsem třeba jako ty na spoustě těch místech nebo spousta lidí, ale vidím videa, mám informace samozřejmě, ale teď třeba jak jste byli na Hakary, tak já prostě tam musím jet. To musíš jet, do těch hor musíš jet. Žilodáler, doporučuju. Prostě jsi mě opravdu nadchla, že já se tam opravdu vydám. Protože... Tam se taky dělají triky, můžeš, no. Ano, já vím, no, tak ráda bych. Jo. Doporučuju jet zase někdy v srpnu, to bude tvůj měsíc celé. A letět do Vanu, a ve Vanu okolo jezera jsou takové jako kdyby malé plážičky, takže se tam můžeš vykoupat a potom prostě je do toho Hakkari, do těch hor a tam je to neuvěřitelné. Jo, my jsme byli vlastně v tom Cennet Cehennem Vádisi, ale prostě ještě nebylo tak teplo, aby jsme se dostali jako kdyby dál. No. Už tam prostě byl sníh a led a už se nedalo, no. Ale doporučuju, to se ti bude líbit, to bylo neuvěřitelné. Já mám jedno z těch videí, co si dávala, tak jsem říkala, že tam se musím jednou podívat. To prostě opravdu ráj na zemi. A já jsem to vykládala manželovi a říkám, nás tam bylo prostě 12 holek z Čech, ale v těch horách všichni prostě úplně jak vyzenovaný, víš, jako jak kdyby byli v nějakém takovém nastavení, že všechno je skvělý, úžasný.
Přesně to se mi na těch horách líbí, že člověk fakt úplně vydechne, zapomene, prostě a žije tu chvíli tam, jenom sám pro sebe. Ano. Úžasný, no. Ano. A musíme teda říct, pokud někdo má taky takový sen, že by se chtěl podívat na východ Turecka, tak ať se nebojí, protože ať se nebojí. Taky musím říct, že asi nejbezpečněji, nevím proč, jsem se cítila teďka v tom Hakkari, což je teda úplně, můj manžel tam byl na vojně, on byl na té hranici Irán, Irák a Turecko a pro něj to bylo prostě extrém, ale já jsem se tam cítila strašně bezpečně a musím říct, že nikdo se na nás nedíval divně. Jo, že to se stane třeba v Antálii, někde u moře, že se po tobě dívají tak jako hladově, ale tady nikdo vůbec. A byli rádi, že vůbec tam jako dojeli cizinci, že jich to zajímá. Ano, to jsem teď chtěla říct, že oni jsou prostě úplně šťastní, když vidí prostě člověka, oni vidí, že vlastně, já ti jenom ze své vlastní zkušenosti řeknu teď, jak jezdím každý měsíc, tak já teda buď jezdím do toho Idiru, anebo na letiště do Áry, protože Van je přece jenom trošku dál. A pokaždý, když vlastně jdu k vízu, aby mi dali razítko, že vstupuju vlastně na to území a pak ještě vlastně při té kontrole těch zavazadel, tak mi prostě říkají Turci, kam jedete? A já do Idiru nebo dále, kamže to jedete? A co tam budete dělat? Jako, prostě na mě koukají, jak když jsem spadla vždycky zvyšně z prominutí. A jako Idir, do Idiru. Prostě nechápu. Vůbec nenapadlo někam takhle jet, no. A to mám teda pokaždý, když jedu jenom jednou, se mi teda poštěstilo, že zrovna ten člověk, co byl na těch víz, tak byl zrovna z té oblasti, tak bylo úplně nadšený. Úplně nadšený. Jako, a oni jsou opravdu šťastní, protože oni se chcou i hrozně moc seznamovat, mluvit, i když vlastně fakt nikdo skoro nemluví, jakoby mimo lidí, co se vlastně zabývají Araratem, tak ostatní prostě angličtina neexistuje vůbec. Maximálně hello. Takže člověk opravdu musí mluvit. Ono to člověka vlastně i nutí mluvit, protože i ze začátku, když já jsem vůbec neuměla mluvit, tak jsem si to prostě našla, jak se to řekne v turečtině. Ano. Hned jsem si to zapamatovala a zeptala se. Jo, takže si to člověk už zapamatuje všechno ty věty, ale oni prostě chtějí mluvit, chtějí se seznamovat. Musím říct, že i spousta lidí mě k ním pozvala domů prostě na večeři, mě chtěli pozvat na čaj. Samozřejmě já jsem nemohla jít, protože nemůžu tam obcházet celé město. Hlavně je neznám, že nevím, znala jsem jenom, že jsme se jakoby seznámili třeba přes ten Instagram nebo TikTok, co mám spoustu, protože dávám spoustu videí a spoustu fotek, tak oni si většinou myslí, že jsem tam odsaď, no tak samozřejmě nejsem, taky vysvětlím, že nejsem odsaď. Nejsem, ale jezdím dost často. Prostě, že abych byla jejich host ale nejde to, protože tak nemůžu tam být hostem všech. Pravda. A už jsi adoptovaná v jedné rodině. Už jsem adoptovaná v jedné rodině, proto nechci už další rodiny, nepotřebuji. Ano. To je krásné. Když to... To je prostě zvláštní, jak toho člověka to někam prostě jako dotáhne. On ani jako neví, ale najednou se někde ocitne takhle. A řekl by si před pár lety, nebo já nevím, v mládí by si řekl, ne, do takového místa, nikdy bych tam nejel. No, pak tam dojede a má... Já jsem nevěděla, že takový místo vůbec existuje. To pak jako... A teď pro mě je to hlavní bod středem pozornosti vlastně, když se to tak vezme. Ano. To vlastně teď naplňuje tvůj život. Jenom vstoupím vlastně na území Turecka, vlastně, když přiletím do Istanbulu pokaždý. A prostě už vždycky se nadechnu a říkám si, tak tady jsem zase konečně už doma. Tak už na mě dýchá prostě už to na mě dýchne. A pak když se jdu do toho letadla, co jede vlastně do toho Idiru. A vždycky se podívám, vidím všude ty černé hlavy. Nebo ty černý vlasy. Tady jsem doma. Jo, to jsou moji lidi. Takže Řecko byla jenom taková mezizastávka. Asi jo, no tak uvidíme. Člověk nikdy neví. Super. Tak to je krásný. A je taky super, že vlastně
se snažíš s nima mluvit, že se učíš jejich jazyk, to je moc pěkné. A jako oni jsou úžasní, i když tam jezdíme takhle vlastně se studenty, tak třeba pro ty Kurdy vlastně turečtina je jako druhý jazyk, pro většinu z nich je to vlastně pro ně cizí jazyk, protože oni než začnou chodit do školy, tak doma si mluví svým jazykem, ale ve škole potom už musí samozřejmě turecky a je to nějaké takové jednodušší s nima mluvit. Potom víš, jako že se cítíš tak nějak, že ani pro jednoho to není rodný jazyk a je to takový jednodušší, no, jako no, Asi určitě, no. Teda, tak krásný příběh, jako neuvěřitelné. To asi je, určitě. No. A musím teda tady prásknout takovou věc, že my jsme se seznámili tak, že jsi mi napsala na WhatsApp, myslím, jestli si to dobře pamatuju. Myslím si, že na WhatsApp si mi psala. Jo, určitě, no. Myslím si, že jo. A že jsi mi napsala, že bydlíš v Řecku. Ptala se mě na turečtinu. To pro mě bylo jako, takové jsem byla v šoku a říkám, co to je? To je zajímavé. Pak jsem se dozvěděla, že jsi vlastně vyšla na ten Ararat. Tak si říkám, tak to je ještě zajímavější, víš? To je neuvěřitelná kombinace. A mě vlastně hrozně potěšilo, nebo když jsme se, to bylo nějak ze začátku, hodně ze začátku, vlastně vyslešli. Pes, víš? Přestaň. Jo. Já jenom zavřu vedle, jo? Jsem říkala, že když jsme se seznámili, tak vlastně to bylo nějak v době, vy jste byli v tom do Bajazitu. Myslím si, že ano, že to bylo někdy na podzim minulý rok. No a tak jsem z toho byla úplně nadšená. Mě prostě Češi, prostě. A mě to strašně moc potěšilo. A teď vlastně jste jeli po druhý, nebo si jela vlastně s jinou skupinou a jinou oblast. Pak jako, mě to hrozně těší. Jo. Jako my jsme byli taky za strašný exoty a pořád se nás lidi ptali, a proč? Jako? A my, ale my už jsme viděli prostě Antalii, Istanbul, Kapadokii jsme viděli a prostě ten východ nás táhne. No. Já, jak jsem ti říkala, že vlastně jsem se snažila toho manžela jako přemluvit roky, nepodařilo se mi to prostě. Tak už jsem jeden rok řekla, hele, víš co, tak já prostě pojedu sama. No, jako nechceš se mnou jet, tak já prostě pojedu sama, vymyslím si tady nějakou jako trasu, nepůjdu úplně teda na východ, ale začnu prostě Gaziantep, Šanlıurfa, jo, takhle nějak jako z okraje. No. A pak jsem si říkala, a tak zase nepůjdu úplně sama, tak jsem přemluvila kamarádku, tak byla taky ráda, že se dostane takhle vlastně úplně jinam v tom Turecku, takže jsme to prvně procestovali spolu a pak jsem si říkala, tak je to na pohodu, jo, necítila jsem žádné nebezpečí, nic, říkám, tak vezmu prostě ty lidi, jako ať to vidí taky, ať mají svůj vlastní názor na to, že jestli jim někdo řekne, že na východě nic není nebo že je tam nebezpečno, ať tomu prostě nevěří a budou moci předávat vlastně tady tu zkušenost dál. Přesně tak. Takže... Já ti to musím říct, že vlastně jsem si vzpomněla teď, když jsem se vrátila z toho Araratu, tak jsem vlastně hned za měsíc jela znova tam. Ne jakoby na výstup, ale jela jsem vlastně na pozvání těch lidí nebo toho průvodce jakoby našeho. A musím říct, že jsem měla opravdu strach. Jako opravdu strach jsem měla, protože jsem si říkala, ale já pojedu úplně sama teďko. Se mnou vlastně nikdo vůbec nepojede. Vlastně pojedu úplně sama na vlastní pěst a teď já jsem měla opravdu v hlavě myšlenky, přijedu na letiště, on tam sice bude někdo čekat, ale bude tam čekat opravdu on nebo někdo jiný, hodí mě do auta, odvezou mě do Iránu. Prostě opravdu tady to běželo v hlavě. Jako měla jsem asi 2 týdny předtím, než jsem odjela, tak neustále jsem o tom přemýšlela, co by se všechno mohlo stát, protože jsem si říkala, ale toho člověka neznáš, jako viděla jsem prostě párkrát na tom, prostě v těch horách a jak jako můžeš věřit někomu takovému? Jako hlavně o tom vůbec nikdo hlavně ani tady nevěděl v Řecku, že já tam vůbec jedu. O tom nevěděl vlastně vůbec nikdo, ani moje rodiče o tom nevěděli. Já prostě moje kamarádka tady, což je Češka tady ve stejném městě jako já,
tak tý jsem to řekla, dala jsem jí všechny kontakty, jakoby telefony, opravdu, že kdybych se neozvala, tak aby přivolala nějakou pomoc, aby se jen tak nestratila na východě. Ano, ano. Jsem si udělala takovou, jakoby vzadu takovou tu nenápadnou pomoc, kdyby náhodou, protože asi, kdyby to vůbec nikdo nevěděl, tak to by nešlo, to bych opravdu, jako musel to někdo vědět, aspoň jeden člověk. Určitě. Ale fakt jsem se bála a pak, když jsem vystoupila z autobusu, z letadla a viděla tam vlastně toho člověka, tak úplně mi spadlo všechno ze srdce, úplně jsem se uklidnila a už jsem tady ten pocit nikdy neměla, ale poprvé člověk sám, úplně sám, tak jako to je, jako měla jsem opravdu obavu. To věřím, protože hlavou ti běží různé scénáře, ale taky je člověk prostě ovlivněný jak médiama, tak lidma kolem. Já jsem ovlivněna svým taťkou, protože ten pořád všude vidí samý nebezpečí. Vlastně celý život poslouchám, něco se ti stane, tam jsou války, tamhle je válka, tamhle jsou támhleti. Prostě protože spousta i lidí ty Kurdy vnímá jakoby, jako teroristy, nebo jak to mám říct. Spousta lidí. Já jsem vlastně, dá se říct, to taky tak vnímala do té doby, protože mě to někdo nikdy nevysvětlil, jak to opravdu vlastně je. Ano. Jo, ale já jsem třeba nikdy nevěděla, že Kurdové žijou i na východu Turecka, že žijou v Iránu, že žijou v Sýrii, že žijou v Iráku. Já jsem vůbec nevěděla. Já jsem si myslela, že žijou prostě tam v tom Iráku nebo v té Sýrii, kde vlastně se tady to všechno dělo a vlastně oni jsou ty zlí, ale prostě to tak není. Je to úplně jiná část. Ano. Je to fakt rozdělený. Ano, ano. Je to fakt rozdělený. Ano. A taky jako člověk se musí říct, ty lidi jsou úžasní, politika je zase něco jiného, jo, jakože když do toho člověk asi nesmí tahat prostě politiku a tady ty jako názory a musí je prostě poznat sám a udělat si na to svůj názor, svůj pohled. No vidíš to. A Luci, a ještě na tebe mám takový dotaz, úplně nakonec. Ono se nám to tady trošku protáhlo. Jsme si říkali, že budeme se spolu bavit tak 15-20 minut. Máme z toho hodinu a půl. No, tak jestli to teda můžu tady na tebe prásknout, tak ty máš takovou nějakou jako malou spolupráci s tou místní organizací nebo nějakou jako cestovkou, kanceláří, která vlastně... Ta rodina vlastně, ke který jezdím, tak, nebo jsem se vlastně seznámila, tak jejich otec tuto kancelář vlastně založil. A mají vlastně 5 synů a vlastně to 5 synů průvodci nebo vaří, starají se o to. Takových kanceláří je tam vlastně spousta, ale tady to je taková rodina, bych řekla, protože celá rodina vlastně se tím zabývá, hlavně ty synové teda. A vlastně díky vlastně tomu, že jsem řekla, co bych si přála, že bych si přála prostě tam chvilku zůstat, vidět jejich život, ale ne na 5 dní. Ale prostě chtěla bych tam zůstat třeba měsíc, 2, 3, tak vlastně jsme se domluvili, nebo mi nabídli, že bychom mohli spolu spolupracovat. Mohla bych prostě že by mohli přijet Češi nebo Řeci a nemuseli by prostě platit za agentury, které jsou prostě v Čechách, protože si za to sebou samozřejmě berou velký provize. Ano, ano. Takže mi bylo nabídnuto toto a já jsem s tím souhlasila, nebo jsem řekla, že můžeme to zkusit. Takže můžeš být takový prostředník, je to tak? Prostředník, ale vlastně nebylo by to vyloženě jenom, že bych to zorganizovala, abych jakoby přijeli lidi, ale já tím lidem vlastně se chci i věnovat, jakoby ne jakoby jenom, aby přijeli a prostě starejte se sami. Je určitě dobrý, když tam je prostě někdo, kdo mluví jejich řečí, kdo je prostě z jejich země a prostě je to všechno jednodušší. Určitě, jako myslím si, že i já sama
bych si řekla, jo, prostě tak bych jela, jako sice umím turecky, ale nevím, prostě kdyby tam byl někdo česky mluvící, tak i tak prostě se člověk jako cítí lépe. Já taky bych to viděla úplně stejně. Já musím říct, že teď vlastně za 20 dní tam odjíždím znova, i když jsem se teda teď vrátila, ale za 20 dní vlastně tam odjíždím znova, protože čekám skupinu Čechů. Aha. A půjdeme teda na výstup nahoru. Takže jsem zvědavá, hrozně se na ně už moc těším. Až je všechny poznám, protože se neznáme. Ano. A vlastně tím začne pro mě tam trošku pobyt. Jo, to je pravda. Tak, takže vlastně, když by se našla nějaká skupina lidí, tak oni si musí teda sami zařídit letenku, tak aby doletěli na určitý místo, ale to, že už je tam někdo vyzvedne. Já samozřejmě s tou letenkou, protože je spousta lidí, kteří ani nechtějí tu letenku řešit, nebo nechtějí se o to starat. Když má někdo zájem, tak já vlastně i pomůžu s tou letenkou, jakoby jim to zabukovat, nebo tak. Ale od té doby, co oni vystoupí vlastně na letišti, tak už jsou v mých rukách. A nemusím se vůbec o nic starat, ale vůbec o nic. Vlastně všechno je zařízené přes tu agenturu a hlavně tam budu i já, takže kdyby měl někdo zájem, nemusí to být skupina lidí, může to být třeba i jednotlivec. Ano. Máme, protože jsou i datumy prostě pro jednotlivce, nebo pro 2 lidi, nebo pro 3 lidi, ale to jsou většinou ty datumy jsou daný pro tady ty lidi. Když je pak už třeba skupina více jak 5 lidí, tak už si můžou vybrat datum jakýkoliv, jak jim vyhovuje. Už není to daný. Takže... No a Luci, budeme na tebe moct dát nějaký jako kontakt, nevím, třeba e-mail nebo telefonní číslo, třeba na WhatsApp, nebo... Jo, určitě můžeme, určitě, no. Super, protože já, když jsem se dívala jako výstup na Ararat, ano, jako pořádají to nějaké jako české cestovky, ale jak já už jsem taky zvyklá, myslím si, že hodně Čechů už to tak má, že radši jedou jako po své ose. Jo, jako koupí si letenku, někam dojedou a tam potom hledají určitě jakože místní jako agenturu. Já jsem teda se spoustou, ale s pár kancelářima nemluvila osobně, ale posílala jsem naší nabídku a všem se to teda líbilo, ale bohužel jsem začala trošku pozdě, protože jsem začala na tom pracovat, začala jsem víc rozesílat nebo víc se do toho položila až někdy koncem března, což už je pozdě. Všechno, oni vlastně už téměř rok dopředu, oni všechno plánují. Jasně. Takže kdyby tak až příští rok vlastně by mohli takhle když je to české agentury, ale já si myslím, že i pro ty lidi je lepší, když je, že je spousta víc Čechů, který chodí do hor, tak většinou jedou na vlastní pěst, že nejezdí přes ty agentury. A myslím si, že je to i lepší, že je to takový autentičtější, že se víc jako zamícháš mezi ty místní, mezi ty lidi. Určitě, no. Určitě. Tak to je super. A ty můžeš být vlastně takový prostředník a takový jako člověk, který jim může tu kulturu trošku jako víc přiblížit a pomoct jim vlastně pochopit, jak to tam chodí, jak to tam mají. Přesně tak. Super. Takže určitě sem vložím potom na tebe kontakt, kdyby měl někdo zájem a kdybys mohla, budu ráda, jestli mi pošleš nějakou fotku nebo nějaké video, aby jsme viděli, jak to na tom vypadá. Ale klidně i třeba z toho jdou Bejazid, nebo jestli máš z Áre nějaké fotky, tak to by bylo skvělé. Určitě bych to tady ráda nazdílela pro ostatní. Určitě, já ti pošlu a vyber si z toho, můžeš si z toho vybrat. Akorát nevím, jestli protože já to mám všechno s muzikou. To nevadí, to asi nevadí. Ne? A když tak tam tu muziku v nějakém programu prostě smažu. Víš, že tam můžu vlastně vypnout. Víš, protože já všechny ty videa, já je všechny dávám na TikTok. Jasně. Já nevím, jestli máš TikTok, asi nemáš. Asi mám, ale moc se tomu nevím. Já to všechno dávám na TikTok, protože já tam mám vlastně samý Kurdy, Míšo. Jo. Se divím, že tě ještě někde nezavřeli na hranicích, jo? Bacha na to. To já taky. Já si myslím, že oni už tě sledujou, jako. To mě ani neříkej. Jo, no, to
Já si myslím, že tady ty jejich složky jako pracují velice dobře a oni ale mají... tak já tam jakoby nedám, jakoby, víš co, já tam nejsem, svoje fotky já tam vůbec nedávám. Ano, jakoby, jenom krajinu, že jo, vůbec přírodu. Krajinu, anebo když už tam jsem, tak jsem tam zezadu. Ano. A to nikdo neví, jakoby, jestli já jsem ta, která dala to video, anebo jestli to je někdo jiný. Ale tak když tam dávám, tak já tam dávám opravdu jenom ten Ararat, nebo z toho města, nebo akorát, že prostě k tomu dávám kurdský písničky. To nevadí. Jo, jinak vlastně nic tam vlastně jiného nedávám, když to tak vezme. No. Takže to jsem ti chtěla říct, že já to dávám na ten TikTok a když si to chci teď stáhnout ty videa, tak mě se to vlastně stáhne s tou hudbou. To nevadí. A je tam vlastně to znamínko, ale běží tam znamínko mýho jména. To asi nevadí, ne? To si myslím, že nevadí a tu hudbu můžu když tak případně vlastně smázlat. Jo, já se podívám, jestli mám nějaký ty videa bez té hudby na flešce, ale já si to rovnou stahuju s tou hudbou, protože s tou hudbou je to prostě o něčem jiném. Jasný, no, tak je jasný, že s hudbou máš, nacítíš tu atmosféru. Ano, a pošlu ti určitě s tím sněhem, abys viděla. Ježiš, to mi pošli. A manžel, ten bude ze mě hotovej, chudák. Přesvědčíme, aby tam jel zimní. Jo, jako já bych ho taky chtěla vzít. Já jsem mu říkala, hele, pro tebe by to mohl být takový gastrovýlet, jo. Na jídlo si myslím, že bych ho mohla natáhnout, no. Na chození po palácích asi ne, ale a po horách. On je z Istanbulu? Nebo z jakým? Manžel pochází z Ankary. Ankary. No, taky dobrý. No. Ty jsi vlastně žila v Ankaře. Já jsem žila v Antálii. V Antálii jsem žila. No, 10 let. No. Ty jo. No. Tak to bylo taky zajímavé. A pro mě je to taky takové zajímavé potom jako porovnávat ten západ Turecka a ten východ Turecka. No. Tam je to fakt asi ta Antálie a to je všechno asi o turistech, že? Víš co, když žiješ ve městě, tak ani ne. Jak vlastně nemusíš úplně na ty turisty jako narazit, jo. Možná někde jako v centru, ale když jsi trošku mimo, tak nemusíš na ně narazit. Ale je pravda, že už se tam stěhuje hodně cizinců, že tam jako bydlí. Ale v té době, kdy já jsem tam byla, to je prostě rok 2008, 2009, víš co, to už je prostě, to už je dlouhá doba. To já jsem přišla do Řecka, no, přesně tak. No, takže jo, pro nás to bylo prostě 10 let. No. Jo, je to 2007, já jsem přišla. Asi. No, vidíš to, tak to máme hodně podobné, no. No. A mluví manžel česky teďkon? Manžel, no on mi takovou... On má takovou dětskou češtinu, vždycky říkám, víš, protože podle toho, jak slyší, jak se bavím s dětma, i když teď je to lepší, když už jsou větší, ale nemá potřebu, protože žijeme v Praze a dělá ve firmě, kde může celý den mluvit turecky. No, tak to je jasný, že se to nikdy nemůže naučit. On je úplně v pohodě a mu říkám, hele, kdybych já to taky turecko měla, tak to by bylo úžasný. Ale já jsem se prostě musela naučit, chápeš? A on nemusí, protože nemá tu potřebu. No to je fakt nádherné. Jako. Doma má malý Turecko, žena mu tady udělá tureckou kávu, čaj, chápeš, uvaří mu turecké jídlo. On má úplně, on žije sen. No to jo. No. Jako aby Turek pracoval v Česku a ještě ke všemu vlastně ve své práci mohl mluvit turecky, no to je prostě úplně úžasný. Úplně to je neuvěřitelné. No přesně tak. Má turecký kamarády, chápeš to? To je úplně jako super. No, musím zaklepat, že jako, že je tady vlastně a cítí se tady dobře. Jako, tak jo, tak to je super. No. A ty máš 2 kluky. Já mám 2 kluky, no. Kluky. A učíš je turecky? Nebo... Oni se oba 2 narodili v Turecku. Takže vlastně. No a ten starší tam chodil i do školky, takže a doma my máme jako ten rodinný jazyk turečtinu vlastně, jo, takže když se ti kluci baví mezi sebou, oni se baví turecky, jenom ve škole vlastně používají češtinu a na mě, jo, protože to mají striktní, že s maminkou se mluví česky a s tatínkem se mluví turecky. Ty, ale to je úžasný, jako, vy jste úžasná rodina. No, to teda. To je úžasný, jako. No, a že i ty kluci prostě, že okamžitě přepnou. Jo, mají to. Jdu do školy prostě a mluví prostě česky a jakmile přijdu domů, mluví spolu prostě turecky, to je úžasný. Hned přepnou, to je neuvěřitelné, jak ty děti prostě to dokážou. A ještě to je k tomu... to mají odmala, víš co, Míšu, že
fakt jim to jde do té hlavy lehčí, než no. mě. To je pravda, no. To je pravda. Takže prostě čeština, turečtina a ještě angličtina, víš? Tak to mají od nás takový balíček do života. Tak doufám, že ho využijou. No. A je to pravda, že třeba i ten malej, to je zajímavé, protože my jsme se přestěhovali do Čech, když mu bylo, myslím, 11 měsíců, jestli to dobře počítám. Ale on je prostě takový malej Turek. On to prostě v sobě má, chápeš, jo? On do školky a tak už chodil tady, ale prostě to je malej Turek. Ten prostě si dá na snídani olivy černý, jo? Musí jo, on je prostě takovej malej Turek. Je ten starší taky, ale ten je víc podobný i na mě, tak je takový i klidnější. Ale je taková střela. No. Ale bude po taťkovi, no. No, malé je po taťkovi, naprosto, jako turecký geny, tam se v něm opravdu nezapřou. Tak to se nezapře, no to je jasný. No. Tyjo, tak to je úplně úžasný, jako. No. Jako Míša, mě by nikdy v životě nenapadlo, že já budu mít s Tureckem něco společného, jako. Mě taky ne, neboj se. Akorát prostě ten věk, jako no, že kdybych asi byla mladší, tak asi by to bylo úplně, třeba od těch 10 let, tak by to bylo úplně o ničím jiným pro mě tam. To si myslím. To jsem právě vlastně i do toho Řecka já jsem přijela pozdě, já jsem se přijela, mě bylo 26, jo, což je už jako docela pozdě, jako kdyby mi bylo těch 21, 22, 20, tak jako, ale v těch 26 já jsem vlastně začínala úplně od nuly tady, ale úplně od nuly. A ještě jsem nenarazila na dobrýho člověka vlastně. Fakt. A tím jsem zabila 10 let, tím člověkem. Což jako... Bohužel, ale takový je život. To prostě... Hele, věk je jenom číslo a jde o to, jak se cítíš. Já neříkám, že jsem stará. To jako ne, ale tak přece jenom, mě 40, mám na to takhle, ty roky ubíhají strašně rychle. Přece jenom mohla by... Zase než bych se naučila tu řeč, protože taky já se musím dívat na tady to mě, já než jsem se naučila řecky, tak mi to taky trvalo. Jo, taky jsem se učila úplně sama, já jsem neměla ani knížku vlastně, ani internet neexistoval tenkrát, jakoby, neexistoval Facebook hlavně. To vůbec ještě nebylo tenkrát, když to byly ještě tlačítkový telefony, když já jsem se přijela. A prostě jsem měla jeden malý slovníček a to bylo všechno, jako. Jo, tak to bychom se mohli podat ruku. Trošku se v tom vidím teda. No, chápu, naprosto, fakt, začátky těžký, takže soucítím s tebou, naprosto. A hlavně jsem vlastně pracovala neustále, takže já jsem pořád jenom prostě říkala pořád to samý dokola, prostě chcete kávu, jakou kávu, ano. Prostě každý den to samý dokola. Ano. A jenom odsaď seš sem tam, odsaď prostě jenom pár 10 základních vět, který jsem říkala asi 3 roky. Protože a ven jsem já skoro nechodila, jako protože jsem nikoho neznala, jenom, a když jsem někoho znala, tak to byla Češka. Takže jsme zase mluvili česky. Takže bylo to jako, mě to trvalo docela dlouho. I když jsem chtěla se naučit, teda já jsem měla v sobě ten chtíč, ale než jsem přišla jakoby do toho běžného života, tak mi to trvalo těch 6 let, než jsem pak začala normálně mluvit. A i po těch 10 letech jsem nemluvila správně. A teď, i když vím, že mluvím, čtu, píšu všechno, tak stejně, jakmile promluvím, jenom řeknu dobrý den v řečtině, tak oni ví, že nejsem odsaď. Je to jako slyšet? Okamžitě. Jo. Oni okamžitě to pochopí, že člověk jenom to dobrý den stačí říct. Hele, a zajímalo by mě, protože Turci třeba, a to mají i ti Kurdi, že když na ně promluvíš, stačí říct jenom jako merhaba, oni jsou prostě nadšení, jo? Prostě, že wow, ona prostě se učí, nebo prostě umí něco, jsou nadšení. Já ti teda musím se přiznat, já jsem teď jela ten poslední den, co jsem tam byla teďko, naposledy, tak jsem si říkala, tyjo, už jako jsem byla unavená, tak si říkám, tak já si vezmu autobus, pojedu nahoru autobusem, protože vím, že tam ty autobusy jezdí každou půl hodiny, to jsou palanky. Aha. Říkám, tak si vezmu autobus a tak jsem teda šla jsem se ho zeptat, kolik to stojí, kdy odjíždí a tak a on hned si za mnou začal povídat
samozřejmě ten klučina. Pak já na něj vybalila kurdsky, víš jak. A jak je tvoje jméno? A začala jsem jako víc to. A on úplně na mě zůstal takhle koukat s otevřenou pusou. A úplně šťastný. Oni jsou šťastní i za tu turečtinu, jako když vidí, že jsem cizinka. Ale jakmile na ně spustím kurdsky, no tak to oni jsou úplně rozplývají. Jako, jo. Ale já to moc neumím, jako já to nevadí, ono stačí pár slov. Pár vět, jako by vím, ale oni jsou byli úplně nadšený z toho. Z turečtiny taky samozřejmě, ale tak kurčtina je... A kurčtina, jasný. Hele, a funguje to takhle i v Řecku, že když na Řeka promluvíš řecky, že je jako nadšenej? Ne. Ne, jo, on to bere jako automaticky, jo, že jsi v jeho zemi a že jako musíš mluvit, jo, nebo... Jo. Tak jako nestalo se mi to nikdo, aby byl někdo takhle nadšený, že mluvím. No, nikdy se mi to nestalo. Nebo aby mi někdo řekl, že ty tak krásně mluvíš. A hlavně to se ti teda musím říct, já se zabývám jakoby tím turečtinou. Teď je červen, tak můžu říct nějakých 6 měsíců, 7. A to jako s přestávkama ještě ke všemu, jo? Že jsem, jako, že to není, že bych automaticky každý den, jako to ne. A prostě třeba, když někam jdu do obchodu, nebo nevím, nebo třeba si jdu koupit jenom kávu, nebo tak oni taky pochopí, že nejsem z Turecka, že turečtina není jazyk, ale jsou vždycky úplně překvapený, že třeba na letišti, když začnou na ně prostě turecky, že chci tuhle kávu a chci to a chci platit kartou, tak oni na mě prostě úplně koukají s otevřenou pusou a říkají, Ježíš, ty mluvíš turecky a já nemluvím, jenom trochu. A si říkají, Ježíš, ty tak krásně mluvíš. Vidíš to? Asi jak to máme jakoby naučený mluvit, já nevím, spisovně, nebo že nemluvíme slangově. Ano. Nebo já nemluvím slangově, tak oni jsou z toho úplně unešený. Jo. Jako, a to se mi stává hlavně na letišti tady to, že mi to vždycky jako, tam někdo řekne z těch prodavačů. Takže mě to vždycky potěší, si říkám, ale tak já stejně neumím jako mluvit, ale potěší to. Jako, ale je to motivující, chápeš, určitě, jo? Určitě, jo. No. Super, dobře. To jsem strašně ráda, jako, že jsem tě poznala, tak jsme se znali, já jsem tě jenom obtěžovala párkrát přes ty zprávy. Ale víš co, já jsem si vždycky, jakoby, protože on mluvil strašně rychle v těch zprávách, co namluvený, a já jsem si nebyla jistá, jako pochopila jsem asi, co říká, ale chtěla jsem si být jistá 100%. Jasně, to chápu. Jsem si nechtěla mu odpovědět nějakou hloupost, jako on mi pak řekl, já jsem to vůbec nemluvil, víš je. Ano. Nic se neděje a já jsem ráda, že jsme se vlastně takhle mohli vlastně seznámit. Já taky. No a budu teda doufat, že se uvidíme i naživo. Při nejlepším prostě někde u paláce nebo někde pod Araratem. No, to by bylo úplně... A když plánuješ ty výlety, tak je plánuješ jakoby hodně měsíců dopředu, když tam třeba... Víš, jak to děláme? Většinou my jedeme na jaře a na podzim, takhle jako na jaře a na podzim. A vždycky, když se vrátíme, tak už přemýšlíme, kam bychom jeli, takže tak nějak pomalu začínáme přemýšlet, takže já nevím, třeba 5 měsíců dopředu, 3 měsíce dopředu většinou kupujeme letenky, takže kdyby si se chtěla přidat... No. A co máte v plánu? Nejsme si úplně jistí. Ale je zajímavé. My jsme minule vlastně byli s tou první skupinkou, my jsme byli v Diyarbakru a z Diyarbakru jsme cestovali do Vanu a vlastně z toho Vanu jsme se potom až dostali do Dolu Beyazit. A teďka ale s druhou skupinkou jsem byla jak ve Vanu, tak v Hakkari, kde oni teda nebyli, jo. A všichni, ježiš, ale tam se musíme vrátit. Jo, to my chceme taky vidět. A vlastně pochopili, a myslím si, že teď to ještě líp pochopí, protože teď vyrážíme do Izmiru. A to je vlastně poprvé, co spolu jedeme někam jako fakt jako na západ Turecka. A myslím si, že tam to pocítí úplně jako nejvíc. Ten velký rozdíl, víš, toho východu a toho západu. A myslím si, že oni se sami budou chtít vrátit prostě na ten východ a řeknou, prostě pojďme to tam ještě víc jako projet. Ten Izmir, ale je taky hezký. Tak tam pojedeme do Efesu, víš co, do Bergamy, uvidíme Alačat, Češme. Já
já to znám všechno z fotek. A když mi řekneš název, vždycky vím, kde se to nachází, jak vypadá asi město, ale v životě jsem tam nebyla. To nevadí. Ono je to tam takové řecké, třeba v tom Alačaty, jo, tak my to budeme mít takové, jo, že o tam to vlastně, když si vezmeš ferry, tak se dostaneš do Řecka na nějaký řecký ostrov, teď si nejsem úplně jistá, na který. No, ale tak určitě bude to krásné, bude to nádherné, věřím tomu, ale jediný, co tam bude jiný, si myslím, že bude přístup těch lidí, víš, že oni to taky sami pocítí. Asi jo, no. Asi jo. Jak je to víc turistické, jak jsou tam víc zvyklí na ty turisty, víš, tak už je to takové jako také vlažnější, jo. Oni jsou samozřejmě velice přátelští a hned ti chtějí pomoct, to jo, to ti Turci vlastně určitě mají. Ale na tom východě za prvé, dojedeš na nějakou památku, není tam moc lidí, jo. Stojí to pár korun, není to přehnané, no. A nevím, no, i ceny jsou tam jiné a lidi jsou tam prostě ještě trošičku víc takový nějací jako přátelštější. Je další věc, že taky ty ceny, no, že jako pro nás je to strašně levný, že? Nebo no pro mě, víš co, tady v Řecku je to všechno strašně drahý, jo. V Česku, pro mě pořád v Česku, i když pro Čechy třeba je to drahý, třeba pro moje rodiče je prostě život tam drahej, ale já když tam přijedu, tak prostě mně to přijde všechno levný. Jo. Jako, protože to euro přece jenom jako je euro, jo. To je pravda. Jako ne všechno, nemůžu říkat úplně všechno, ale spousta věcí jako prostě mně to přijde levný. Mamka řekne, ne, to je drahý. Já říkám, co je drahý? V nás to stojí dvakrát tolik, jako. Tak právě. Takže já bych se s tebou ráda rozloučila a pro mě to byl takový vlastně první rozhovor a jsem ráda, že to bylo s tebou. A moc děkuju. A doufám, že i ostatním se to bude líbit a že to bude pro ně určitá motivace. Jak k tomu cestovat, tak třeba se učit ten jazyk. Akorát to budeš muset nějak sestříhat, aby to nebylo tak dlouhý. Já to nějak sestříhám, určitě. Protože to asi hodně dlouhý. Udělám? Super, moc děkuju. Já děkuju, jsem hrozně ráda, že jsem tě poznala takhle, že jsme si mohli popovídat. Já taky, bylo to moc příjemný, fakt, perfektní, moc děkuju. Měj se krásně. Taky. Zdravím tě do Řecka, ahoj. Čau. Ahoj.